Já jsem nervózna. Pána, kde je ten masár? Hamba je na co leváre. Co na leváre? Na okres. Jsem tady, už jdu. To mě volal. No pojď. Sedni si. Na co tě napadlo zabíjat Violi, ty debile? Čeho? Na ľudé sú barde úvody a ty zabíjáš. Tupče tupý. Na Mirakopiar mi dal sponzorské, sviňu. Musel jsem, to jsem měl. Jak co jsem měl? Dochovat to aspoň do fešánku búranského. Neulákajte po mně. A budem hučat. A co je staté? Toto celé, co jsi vymyslel, byl jeden obrovský průser. A mimochodem bylo 34 ve chládku. 32. Nejeb mi mozgy. 34 ve chládku bylo ti vyprávím. Samá mucha. Mochy neexistuje, měl jsem biolit. No však, ty z ty muchy strýkal na masí blbečku a to maso ho tím biolitem. A da další, proč tam dal rýnský kmín? Musel mě ojebat na trhu, já jsem čodrvený. Tak je krazit. A papriky si popletel, stavíš? No, nekúkaj jak puk. Popletel si z papriky, drbeš tam normálně štiplavu. Tetko, vyopísané sladká. Ale čítat nevíš, analfabet. Vypadám jak kokot. A mimochodem starý Majzun skončil v nemocnici. Chycil sa ledničky, fáza ho dala dole, ostal v kómě. To, co má znamenat. Ne, dostal porážku, ledničky byly vyplé. Tvoja hlava byla vyplá. Povídal jsem vám, tetko, nekryšte po mně. Tak co ještě? Biolit, rímský kmín, starý Majzun, káo, ledničky káo. Co ještě? Povězte mi to. Nemocnice jsou plné. Malacká, Bory a dokonce i Kramáre, tvoji ľudé. Nemůže být. Ale je to tak, Ervin, je? Feru je. To je taká pičovina. Já mám 25ročnou prax. Co já mám odzabíjané, to vy nemáte odjebané, teto. Ale nebuď sprostý! Konc, můj táta si sprostý! Konc! Dovidopo. Konc! Dovidopo. Jdi už. Ahoj. Mějte se.